Zdravím vás ze studia a produkční společnosti do kampany. Posledně jsme byli na natáčení, nyní přichází fáze výroby videa, která je pro samotné dílo snad nejdůležitější. Protože stejně jako v gastronomii nestačí mít ten osvědčený recept, u nás scénář, kvalitní suroviny, u nás natočený materiál, ale musíte mít i skvělého kuchaře neboli režiséra, který vše spojí a uvaří vynikající jídlo. Postprodukcí se myslí procesy od střihu, to jistě znáte, to je spojování záběrů za sebe, přes aplikaci efektů a animací až po finální mix zvuku a barvení záběru, neboli color grading. V postprodukci dokážeme udělat vše, na co jen pomyslíte. Naším jediným limitem je vlastní fantazie. Můžete létat ve vesmíru nebo si potřást ruku s britskou královnou, vyžaduje to ale kvalitní přípravu před natáčením a dobře odvedenou práci na place. Své video potom můžete oživit díky 2D nebo 3D animacím, textu a obrázků. Natočené záběry můžeme obarvit a dát jim moderní look. Díky střihu vyprávíme děj. Rychle, pomalu, chronologicky, retro a tak dále. Zvuková složka videa je také velice důležitá. Můžeme ji rozdělit na složku hudební a obsahovou, takzvaný voiceover, neboli komentář speakera. Hudbu musíme zvolit adekvátní, nesmí být přehnaně rychlá nebo pomalá. Pamatujte, hudba dělá náladu celého videa a může odradit diváka už po několika vteřinách. Posuzuje se čistě subjektivně, proto vybírejme dle vkusu cílovky, nikoli podle toho svého. Stejně tak hlas v komentáři zmíněný voiceover bude posuzován subjektivně. Pro atraktivnější vyznění videa, které je plné informací, je dobré střídat mužský a ženský hlas. Dynamizujeme tak vyprávění a podvědomě udržujeme divákovou pozornost. Pakliže cílíte na cizojazyčné trhy, vyplácí se udělat i cizojazyčné verze videa místo pouhého otitulkování, které ubírá pozornost od zbytku informací ve videu. A jak celý proces postprodukce probíhá? Nejdříve se vše natáhne do střižny, kde se udělá hrubý sestřih, takzvaný offline. Tady se vybírají ty nejlepší záběry, hledají se nejlepší návaznosti a rytmus. Pak video osadíme grafikou, 2D nebo 3D animacemi, různými efekty a titulky. Také namluvíme pracovní komentář, je-li potřeba. Nasadíme hudbu, která potrne náladu videa a význam sdělení. No a v tuto chvíli je základ videa hotov a posíláme jej klientovi ke kontrole. Když je vše v pořádku, doplníme finální grafiku, dokončíme obrazové úpravy a namluvíme komentáře z vybraných spíkry. Nakonec necháme vše smíchat zvukařem, který doplní zvukové efekty a upraví hladiny zvuků, hlasů a hudby. Výsledný zvuk doplníme finálním obrazem, exportujeme a posíláme jako druhý náhled klientovi. Pak, když je vše v pořádku, exportujeme finální soubor a tomu říkáme master na dané médium. No a teď to nejdůležitější. Stejně jako v ostatních fázích výroby i v postprodukci doporučujeme být co nejvíce součinný s produkcí. Jakmile máte pochybnost, nemá cenu jít dál. Naopak, vše by se zkomplikovalo a prodražilo, kdyby se zbytečně rozvíjela práce, která se nakonec vyhodí. Tedy příště vás naučíme správně určit formát videa pro různé účely, takže následujte.